uslyšíte, co jste v životě neslyšeli. A uvidíte, co jste ještě v životě neviděli. Písnička, kterou vám nyní zahráme, se jmenuje Dlouhé čůro. Prosím vás, ta píseň není vůbec prostá. Kdo čeká? Dlouhý číro. A úplně nejdejší číro má a málo mě se veselí. Že nás dvoje léta skrývá za to čas po hlavě a ukázá to všechny žilový chodí, že
nesmírně zajímavého pořadu Moucha u televize. No, to víš, Moucha vstát. Sedá kam nechce, to je kam chce, ale kam mi to nechce. Kukačka vám ukáže, jak se taková moucha obýváku u televize loví. Je to nesmírně zajímavá záležitost, ale přátelé, je to pantomima, takže vyžaduje absolutní klid. Musíme absolutně držet hubu, musíme. Kukačka a mouka v obýváku. A ticho. Naprostý klid. Thank you.